Vielen Dank. Das Wort hat jetzt für die EFDD-Fraktion Herr Mach. Dámy a pánové, čelíme zde skandální situaci, kdy Evropská unie zahájila řízení vůči Polsku, které má skončit až odebráním hlasovacích práv. A za co? Co strašného Polsko provedlo? Že zavádí dvoutřetinové kvórum pro rozhodování ústavního soudu, že prosazuje nová vláda svoji vizi vůči veřejnom právním médiím, za něco, co existuje a co se běžně děje v mnoha dalších zemích Evropské unie. To je samozřejmě směšné a jde o záminku. Co vadí Evropské komisi, že zvítězila strana, která nemiluje současnou podobu Evropské unie? Že se chce postavit proti nespravedlivému diktátu migračních kvót, to si myslím, že je pravý důvod. Podle mě nejde o nic jiného, než o nehorázné vměšování do záležitostí svrchované země. A John Fitzgerald Kennedy v roce 1963 v obklíčeném západním Berlíně řekl slavnou větu Ich bin ein Berliner. A dneska je potřeba stát při Polsku, na které nespravedlivě útočí Evropská komise, a proto dovolte, abych zakončil jako hrdý svobodný občan. Já jestem Polakem. Für die ENF-Fraktion hat jetzt das Wort Herr Schaffhauser.